Listu za úvodní slovo. A my, než se pustíme do vašich otázek, tak si tady vyzkoušíme malé hlasování, abychom trochu prozkoumali, co si myslíte vy, dnešní naše publikum. Takže prosím, koupte se svých hlasovacích zařízení. Bude to jednoduché, budete jenom mačkat čísla podle toho, jaká varianta je vám nejvíce samozřejmě. Pro vás je nejvíce vhodná. Tak, mělo by to být celkem pět otázek, pokud jsem dobře informoval. Já je neznám, takže vám ani neřeknu dopředu. Stavte se tu. Uvidíte tady promítnu za námi. Tak. Jinka rozvětí. Máte všichni hlasovací zařízení? Můžeme ještě vzít do tady máte. Můžeme poprosit ještě o jedno hlasovací zařízení tady pro stočku, tam bude třetí řady, děkujeme. Můžeme ještě vzít dotaz zatím? Technický problém tady, jestli můžeme vzít dotaz zatím z publika. Ano, dobrá, tak ještě než se vydáme na hlasování, tak můžeme přijít první dotaz, než řešíme tady hlasovací. Tak má někdo první dotaz na někoho, že vám nejsem si někdo zeptat? Tady můžu poprosit mikrofon. Prosím, ty si dotazy do mikrofonu a už budeme rádi, když se nám aspoň nějak krátce představíte, stačí nějak jméno a tu se. Dobrý den, Jan Holý, jsem nezávislý konzultant hlavně v oblasti business developmentu. Já bych chtěl požádat o bližší vysvětlení toho rozdílu ve zdanění těch klasických a digitálních firem, který je velký. Jestli je to sazbami, a pak je otázka, jestli ty tradiční firmy nejsou daněny příliš. Nebo je to tou lokalizací, kde ještě lze rozdělit, jestli je to jenom v rámci Evropské unie, takže ve finále vlastně ty daně by v Evropské unii zůstávaly, anebo jestli se odklánějí, nebo jestli jsou ty firmy zdaňovány v těch Spojených státech, nebo Izraeli, nebo na Tajvanu, nebo co vám může. A nebo je to, jestli je to otázka porušování platných zákonů. Dobře, děkujeme za otázku. Myslím, že to je otázka, která si míří na Petra Ješka, který tady mluvil o těch různých sazbách. Říkal, že ty tradiční firmy jsou daněny 9% sazbou, když ty digitální platí jenom 9,5%. Takže jak to tedy je, kde se dá ten rozdíl? Tak já jsem citoval údaje komise, ale pokusím se na to odpovědět. Hovoříme tedy o průměru efektivní sazby. No, já myslím, že ten hlavní důvod je proto, že ty digitální firmy, pokud daní, tak daní tam, kde je to pro ně výhodné, a ne kde vytvářejí ten svůj největší zisk. Takže víme o skandálu, o případu Apple v Irsku, víme o dalších a vlastně, když ta společnost vlastně vyvede ty své zisky do země, kde je to pro ní výhodné, tak tam daní daleko nižší efektivní sazbou, nebo tam má určité jiné úlevy, nebo tam má ta zvláštní daňová rozhodnutí nebo dohody, jako to bylo v Lucembursku například, což osartoval ten skandál LuxLeaks. Takže primárně je to podle mého názoru, a tomu ukazuje to zkoumání všech těch vlastně Evropský parlament, už je má čtvrtý výbor, který se v tomto mandátu zabývá těmito otázkami, tak je to vlastně přesouvání těch zisků tam, kde je daňová sazba, nebo obecně, kde je danění pro tu firmu výhodnější. A teď například v Británii byl nedávno skandál, kdy nějaká z těch velkých firm ukázalo se, že znásobila své výnosy v Británii, ale že tam odvedla méně na daních, protože daní v Lucembursku.
minulý týden, nebo když jsme měli slyšení ve výboru Brexitu a tam expertně nebo poslankyně z Británie mluvila o jiné obrovské nadnárodní firmy, která naopak přišla do Británie, protože vlastně v některých pohledech je tam to danění výhodnější, a zjišťovala, co za tímto přesunem je a kolik se vytvoří pracovních míst, a vytvořilo se 8. Takže to byla samozřejmě účelová konstrukce, účelová pobočka právě kvůli zdanění. Takže to dělá ten hlavní rozdíl. A ta opatření směřují k tomu, jednodušeně řečeno, aby se určilo, kde ta která firma vlastně realizuje svůj zisk, kde má své uživatele, kde má lidi, kteří v tom jejím prostředí fungují, vlastně přispívají k jejím ziskům a tam, aby daňoval. To se ovšem netýká zdaleka jenom digitálních firm, to jsou finanční instituce, to jsou velké IT korporace, takže tady vybíráme, řekněme, jednu oblast, jeden trh, kde je to jednodušší, když u těch finančních institucí asi taky, a budeme vymýšlet nové sazby na ně. Je otázka teda ještě, jestli ty firmy, které to dělají, jestli poruší platnou legislativu, anebo jenom využívají podmínky, které jsou k dispozici, a my jim to závidíme. No, ve většině případů ji neporušují, ale jak jsem řekl, ta legislativa nezachytila zatím tenhle vývoj, protože vždy bylo logické, že platím daně tam, kde mám továrnu, kde používám silnici, kde mám svoji přítomnost. Ale ten přechod do toho online prostředí vlastně tohle staví úplně na hlavu a ty zákony zatím, nebo to regulační prostředí regulatorní zatím kulhá. A máte pravdu, že to není doménou pouze digitálních firem, i když pro mě to je nejjednodušší, ale proto jsem mi říkal, že ty snahy na úrovni OECD, G20, ale i Evropské unie, které vedou k tomu, aby nebyly oslabovány daňové základy a přesouvány zisk, tak se týkají vlastně všech firem, ale u těchto je to nejsnadnější. Jsou jiná obecnější opatření, a to je snaha o společný konsolidovaný základ daně, který by jako opatření tedy Evropské unie, případně poté na světové úrovni, který by v ideálním případě, pokud by byl přijat členskými státy Evropské unie, znamenal to, že se staví, že jsou určitá pravidla, podle kterých se vypočte základ daně v Evropské unii ve všech zemích pro právnické osoby, a pak dojde k jeho konsolidaci, to znamená, že se určí, kolik zisku, kolik činností, v jaké zemi ta firma provádí, a podle toho se rozdělí přesně stejně, kde bude daný, podle těch národních sazeb. Ale zase to Evropským parlamentem prochází bez problémů, je jenom konzultován, ale mezi členskými státy je těžké na tom najít shodu, protože právě je nutná jednohlasnost a pro některé státy je ten současný systém. Děkuji, pojďme dát slovo ještě zástupkyni Evropské komise právě k těm sazbám a k tomu, jak tady k těm rozdílům dochází. Yes, thank you very much for the question. So today is the reality that the tax system as it works today give a competitive advantages to digital companies. And that's why, because there is one basic rule, and that is that profit should be taxed where value is created. And for those that use digital, that are not only the digital company that we have in mind, not only Google or Facebook or whatever, but the digital means, the instrument, are based on the fact that the companies sit in one place, but the value creation is located in another place, another state.
and the value is created more for, by us, by consumers, by users. So there is a mismatch between the rules, which ask that to be physical present, so the companies sit in one member state, maybe a member state which give favorable tax treatment, or most in most cases outside of Europe, so the company pays its profits in that other third country, but the value is created in Europe, the value is created in one member state. So that the changing of the rules propose that instead to have a physical presence, we would have a virtual presence, and that based on that the criteria that Mr. Jerzyk has just reminded. Then, by itself, the fact that the mobile and the virtual nature of the digital business makes these activities more able to take advantages of the lawful mismatches in the different national legislation. That's why I insist very much for Europe it is important to have a one set of legal framework, because it would be for any kind of business which use to some extent the digital means easier to comply with one legislation and one set of norms than to comply with a multiply of different slightly different legislation. And that is a reality today. I think that 11 or 13 member states have already adopted or envisaged to adopt a kind of digital tax. And that would be very, very detrimental to the internal market, to the exchange, and to the business itself. Then, what I would like also to highlight that we are not talking in our proposal about companies, digital companies, but activities. That means that for the global solution, whatever sectorial business which has revenue and profits from digital activities, there is digital services and digital activities, and there is a definition taken by inspired by to the VAT electronic.